používá elektronické tržiště GEM. To velká většina, samozřejmě je to dáno tím, že jsme vás hlavně oslovovali, aby jste přišli na tento seminář. A je samozřejmě důležité, co bude dál, a k tomu vám řeknu pár slov. Napřed tedy pro ty z vás, kteří nemáte ty informace, nebo kteří jste z tržiště dosud do styku nepřišli, krátká reminiscence do minulosti a napíšu vás toho, co vlastně tržiště doteď znamenaly a jakým způsobem fungovaly. Elektronické tržiště GEM bylo spuštěno 1. září 2012. Pardon, 2002. 1. září 2012 oslaví 10 let. 10 let fungování. Nebudu tady rozebírat, na základě čeho tento projekt byl spuštěn, jenom drobná poznámka v tom druhém bodě, důležitá vlastně používání tohoto tržiště, respektive elektronické tržiště GEM je to naše tržiště. Tady ta povinnost samozřejmě se týkala všech tržišť, které vlastně fungovaly nebo fungují do dneška, a byla to povinnost pro ústřední orgány státní správy nakupovat prostřednictvím elektronického tržiště informační a komunikační technologie do 2 milionů korun, tedy v režimu zakázek malého rozsahu, když tehdy se to ještě jmenovalo jinak, tehdy ještě platil zákon 199. Tento projekt postupně nabíhal, napřed byli 2 provozovatelé, v tom září 2002 my a Centrade Českého Telekomu, který už neexistuje, máme ten Centrade Český Telekom se transformoval, to víte. Pak postupně přibývali další, 3, 5, na konci roku 2002 už bylo 7 provozovatelů. Někdy v roce 2005, 2006, tuším, se Ministerstvo informatiky rozhodlo, že sníží počet provozovatelů tržišť a učinilo tak na základě nějaké statistiky a ty nejmenší skončily. Zůstali tak 3. My, ten Centrade tehdy ještě a společnost Economy se tržištěm Alibé. Centrade potom skončil někdy v tom lednu 2007. Takže tohle je zhruba tak, jak to probíhalo. Důležité je taky vědět, že ten model toho tržiště byl samozřejmě úplně jiný, nebo je stále jiný, než se chystá teďka. Na začátku vlastně proběhlo takové otevřené výběrové řízení, které vlastně nemělo uzavřené lhůty. No a každý, kdo chtěl provozovat elektronické tržiště a splnil jedinou podmínku, nebo 2 podmínky. Jedinou obchodní podmínku, to je, že nebude účtovat provizi větší než 3%. A druhou technickou podmínku, že bude odpovídat jeho provozní řád tomu, co požaduje stát prostřednictvím Úřadu pro veřejné informační systémy, respektive Ministerstva informatiky, tak může takové tržiště provozovat. Naprosto otevřený systém, kdo chtěl, mohl to provozovat. Ten vývoj potom byl dán tou situací, kdy se spoustě firmám to tržiště nevyplatilo provozovat. Důsledkem toho, že kdo chtěl, mohl to tržiště provozovat a mohl mít jakou chtěl provizi, která byla důležitá pro zadavatele i uchazeče o zakázky, bylo to, že se postupně díky tomu konkurenčnímu tlaku snížily ty provize k dnešním zhruba 1,5%, kdy někdo má provize na úrovni 1% a někteří stále, jdeme tomu 2% nebo vyšší. Takže tohle je výsledek toho konkurenčního boje, který tam probíhal a probíhá stále dodnes. Pár čísel statistických. Já jsem včera ještě počítal, kolik prošlo přes naše tržiště zakázek.
Nemám úplně přesná čísla, protože některé definice, jestli tam počítá mimořádné nákupy nebo ne a tak dále, to komplikují, ale z těch uzavřených obchodů jsem došel k číslu, že jich bylo přes 90 000 zakázek. Počítal jsem to do konce roku 2011, to tam nepočítám. A celkový objem vyšel přes 10 miliard. Přes 10 miliard se protočilo za těch 9,5 roku, nebo 9 let a 3 měsíce, nebo 4 měsíce na našem tržišti, přičemž průměrná výše jedné zakázky se pohybuje mezi, liší se to rok od roku, ale je to někde mezi 60, 70, 55 tisíci. To je průměrná výše jedné zakázky. K dnešnímu dní je na našem tržišti registrováno 1724 odběratelů, to znamená organizačních jednotek úřadů, a 6584 dodavatelů, kteří jsou připraveni podávat nabídky. Celkem, když se to přepočte na uživatele, to znamená z každého toho subjektu, ať už je to odběratel nebo dodavatel, je to více lidí. Řádově více lidí je na té straně dodavatelů, ale celkový počet už je přes 20 000. Máme 20 000 uživatelů, kteří jsou schopni se do systému přihlásit a buď podat nabídku na straně dodavatelů, anebo zadat zakázku na straně zadavatele. Prováděli jsme také školení, jak víte, kteří z vás, kterých naši školitelé byli zdarma v místě toho zadavatele. Nebyl s tím žádný problém. Celkově jsme proškolili více než 2800 úředníků. Poslední odrážka, čistý odhad, není to věštění z křišťálové koule, ale odhad, který jsem nějakým způsobem spočítal. Vycházel jsem z čísel, která jsem měl zejména ze začátku na hlediska fungování tržiště. A sami víte, že v dobách, kdy se přes tržiště nenakupovalo, byly marže na IT věci hodně vysoké, řádově v desítkách procent. Nevím, jestli tady nějaký dodavatel, ale určitě vám potvrdí, že dnešní marže v nabídkách podávaných přes tržiště jsou v řádech jednotek a velmi malých jednotek procent. Já tu úsporu celkovou prostám díky našemu fungování odhadu na 1 miliardu korun, což sice pro pána Kalouska není moc, ale myslím si, že je to dostatečný důvod pro to, abychom mohli hodnotit to působení tržiště pozitivně. Podotýkám, stát nevynaložil na provoz tržiště ani korunu přímo. Tak. Co je nového? Asi už víte, to jste i tady, že Nomere vymyslel nový model. Ten nový model je, tady ten obrázek jste zřejmě už viděli, předpokládám, kdo z vás už to viděl. Pár lidí, ano. To je součást, to je dokument, vytáhl jsem z dokumentu, který visí na webu MMR. Je to dokument, který popisuje strategii zadávání, elektronického zadávání veřejných zakázek, která se zmocňuje v podobě takzvaného NIPEZu, Národní infrastruktury pro elektronické zadávání veřejných zakázek, jinými slovy centrálního zadávání veřejných zakázek prostřednictvím MMR. Ten systém má fungovat velice, řekněme, jednoduše. MMR bude provozovat elektronická tržiště, bude správcem elektronických tržišť, k tomu se ještě dostaneme, a bude provozovat národní elektronický nástroj, což je vlastně software, který bude přístupný online, přes který budete, teď je otázka muset, nebo dobrovolně, ale spíš předpokládám, že budete muset zadávat elektronicky veřejné zakázky podle zákona. Tento model není nic nového, nic světoborného, podobně to funguje i v okolních zemích, respektive funguje. Podobně to zkusuje i v okolních zemích, konkrétně na Slovensku, v Polsku. Nefunguje to tam dodnes. Nicméně, tohle je záležitost, která
kterou MMR deklaruje, že vás čeká od roku 2013, typoval bych to tak 2014. A co je teda aktuální, tak to jsou ta elektronická tržiště. K tomu se dostaneme. Jinak celý ten model vlastně je postaven na tom, že MMR si pořídí nějaký svůj systém, nějaký svůj software, na který teďka vypsal zakázku na systémového integrátora, ta ještě není vyhodnocená, a ten dodá tento systém. U toho provozu vlastně počítají s tím, že budou takzvané individuální elektronické nástroje, což jsou vlastně softwary pro podporu zadávání veřejných zakázek, které budou mít k dispozici jednotliví zadavatelé. Vy sami víte, že k dispozici jsou na trhu softwary, které umožňují zadávat zakázky elektronicky i ty větší. Konkrétně my nabízíme produkt SoftTender, takže ten, kdo si ho pořídí, takový nástroj, tak potom bude moci vlastně místo tohoto používat svůj vlastní nástroj a ten, kdo od toho budete mít, tak vlastně zajistí to, že se to propojí a MMR dostane ty informace, které bude chtít nebo požadovat. Samozřejmě budou tam určité technické podmínky provozu, zajištění shody, fungování se zákonem, což už dneska funguje, to znamená, vy pokud byste si chtěli pořídit elektronický nástroj, tak už dneska můžete počítat s tím, že jsou na trhu nástroje, které jsou certifikovány podle zákona a se vlastně odpovídají tomu, co vyžaduje zákon a prováděcí předpisy. Nad tím vším jsou potom další agendy, jako je věstník, to znamená bývalá centrální adresa, a různé číselníky a databáze kvalifikovaných dodavatelů a podobně. Pojďme k tržišti. Tržiště vymysleli na MMR tak, že místo toho současného modelu, kdy vlastně kdokoliv chce, může provozovat elektronické tržiště, tak vypíše koncese, koncesní řízení na získání koncese na provozování elektronického tržiště podle metodiky nebo podle modelu, který definuje MMR. To už proběhlo. Elektronické tržiště je součástí toho celkového systému NIPEZ, jak jsem vám tady říkal na předchozím slajdu. A ten výběr provedlo MMR. Já pak mám další slide, jakým způsobem, takže v tuhle chvíli jenom konstatuji, že takhle vybrali. Teď bude na zadavatelích, aby si oni vybrali z těch vybraných, z těch předvybraných, jednoho nebo více z těch 5 a používali. Je tady jistá cesta, jak z toho pryč, je taková výjimka, a sice, že zadavatel, který požádá o tu výjimku, může provozovat tzv. Rezortní tržiště, což v případě, kdy zadavatel chce třeba a bude muset víceméně dělat centrální zadávání pro svůj rezort, pro určité komodity, tak už může dávat smysl, to znamená, tady jsou třeba uvedeni vojáci, kteří mají svoje tržiště už historicky, ale může to být kdokoliv další, tak může vlastně provozovat své vlastní elektronické tržiště za splnění 2 podmínek. První podmínka je, že bude certifikováno podobně jako těchto 5 technicky, to znamená, že bude odpovídat těm požadavkům, které specifikuje MMR. A bude napojeno na ten NIPEZ, tak aby předávalo ty informace, které MMR potřebuje. To je vlastně možnost, jak fungovat v rámci systému elektronických tržišť dneska. Dodavatelé budou muset se přizpůsobit do té míry, že budou muset sledovat všechna tržiště, těchto X rezortních. Do každého se přihlásit, to v každém uvozovkách být, sledovat, co se tam děje a reagovat. To znamená, že budou mít X přihlašovacích kódů do X tržišť a budou
vlastně reagovat na výzvy z každého tržiště a podávat nabídky. Budou-li chtít samozřejmě. Tak, teď pojďme k tomu, jakým způsobem proběhl ten výběr provozovatelů tržišť podle MMR. MMR zvažovalo, jakým způsobem tohleto provést. Vlastně vybírali se dvou variant. Z varianty vybrat vlastně provozovatele formou klasické veřejné zakázky, kdyby ten provozovatel vlastně dostával od státu platbu za to, že provozuje to tržiště. Uvažovali, jestli jeden nebo více. Ale nakonec se teda rozhodli, že použijou koncesní řízení, kdy si stanovili, že vyberou 5 provozovatelů, protože na 5 netuším, ale prostě 5. A těm přidělí koncesi na provozování toho elektronického tržiště. Z toho koncesního řízení jsme se dozvěděli na začátku, že MMR předpokládá, že ten nový model bude stát 352 milionů korun v průběhu prvních 5 let. To znamená, že MMR do toho zainvestuje tyto peníze a bude financovat provoz těchto 5 tržišť. Samozřejmě, aby to měli jednodušší, tak si našli na toto finanční zdroje z evropských fondů, konkrétně z IOPu a OPF. A v tomhle případě tedy vypsali koncesní řízení na tuto zakázku, nebo respektive na rozdání těchto 5 koncesí. To začalo někdy v únoru 2011, tedy koncem února, začátkem března 2011, kdy to proběhlo dvoukolově. Napřed vlastně byla vypsáno takzvané kvalifikační kolo, kde deklarovali tenhle ten záměr a přihlásilo se 16 zájemců o to, že by měli zájem se toho výběru zúčastnit. Všech 16 bez problémů prošlo, protože kvalifikace byla velmi, řekněme, nebylo vlastně nic, co by bránilo komukoliv se do toho přihlásit a projít tu kvalifikaci. Takže nebyl tam žádný filtr, nikdo nechtěl nic vědět o tom, jestli mají zkušenosti, nemají zkušenosti. Prostě kdokoliv, kdo byl schopen napsat nějaké slohové cvičení, tak prošel. Takže těchto 16 zájemců prošlo a posledně se dozvědělo vlastně, o co jde, protože těch 16 uchazečů dostalo zadávací podmínky, nebo respektive koncesní podmínky, ve kterých zjistili, že se jedná o systém, ve kterém tedy MMR platí každému tomu vybranému koncesionáři poplatky za to, kolik se u něj udělá zakázek. A všichni ti zájemci, kteří vlastně se do toho přihlašují, vlastně mají podat takzvanou kalkulaci cenovou, na základě které potom MMR stanoví jednotný ceník. Z těch 16 se 10 rozhodlo, že takovou nabídku podá. A MMR potom v rámci hodnocení 5 z těch 10 vyloučilo a 5, kteří dostali tu koncesi. Tu uzavřeli někdy v říjnu 2011. Mimochodem, kdybych měl aplikovat ten paragraf novely zákona o veřejných zakázkách na tuto situaci, to znamená, rozdávám 5, dostal jsem 5. Jo, to je to samá situace, jako když dělám zakázku a dostanu jednu nabídku, tak bych měl automaticky takovéto řízení zrušit. Nicméně to se nestalo. V tomhle případě těch 5, kteří zůstali, tak vlastně měli možnost s MMR vyjednávat o tom ceníku, i když to vyjednávání bylo velmi, řekněme, jednoduché. V zásadě měli možnost přistoupit na ty ceny, které vznikly nějakým výpočtem z těch kalkulací předložených, anebo
nebo nepřistoupit a vlastně odstoupit. Takže těch 5, kteří zůstali, přistoupili a uzavřeli koncesní smlouvu. Tak, vy asi víte, že my mezi těmi 5 nejsme. My jsme mezi těma jinýma 5, mezi těma, kteří byli vyloučeni. Já tady nebudu rozebírat ty důvody, o tom dnešní seminář není, jenom si dovolím jednu takovou poznámku, protože tady máme paní, která je z advokátní kanceláře, která MMR v tomhletom směru radila a organizovala celou tu soutěž, tak ta poznámka je v tom smyslu, že se samozřejmě my jako firma budeme bránit a bráníme se tomu vyloučení. Podali jsme i návrh na takzvané předběžné opatření, aby nedošlo právě k uzavření koncesních smluv, dokud nebude vyřešen vlastně náš na přezkum u ÚOHSu. Ten návrh na předběžné opatření jsme dali v září loňského roku a odpověď jsme dostali před 2 týdny. Takže absolutně bez zdůvodnění, znamená, že byla zamítnutá. Podotýkám, že ÚOHS na to má ze zákona 30 dnů. Takže tímhle způsobem se vypořádali s námi. Já říkám, nebudu rozebírat ten důvod, proč nás vyloučili, a cílem té dnešní prezentace mé je spíš zamýšlení, co dál. Takže důležité je to, že jednak všichni ti, kdo prošli a podepsali koncesní smlouvu, vlastně mají jednotný cenu. To znamená, všichni v zásadě, když přijdou za vámi a budou chtít, abyste využívali jejich služeb, pak vlastně budou v situaci, kdy v zásadě budou mít stejný systém, protože ten systém je velmi přesně nadefinován z hlediska technické specifikace, to znamená, má splňovat určité požadavky, které jsou pro všechny stejné, bude certifikovat, což je podmínka pro jeho provozování, to znamená, každý, kdo bude provozovat to elektronické tržiště jako koncesionář, musí projít tou certifikací, což ještě nikdo z nich neudělal, respektive nemají tu možnost z určitých technických důvodů. A poté vlastně vás budou přesvědčovat o tom, abyste přesně zadávali zakázky. S tím, že vlastně každou tu jednotlivou zakázku bude platit MMR jako za jeden kus, řekněme. Znamená, když vy uděláte zakázku, která bude za 100 000, tak a uzavřete ji na jednom z těch tržišť, přičemž třeba si uděláte průzkum na 3 dalších a na jednom ji uzavřete, tak tam, kde jste ji uzavřeli, tak ten provozovatel dostane, jestli se nepletu, nějakých 800 za to, že jste tam udělali tu jednu zakázku. Důležité je, že samozřejmě pro dodavatele i zadavatele, což byla podmínka a docela logická, to není nic proti ničemu, vlastně používají ta tržiště zdarma. Což v zásadě je stejný případ jako doteď. Rozdíl je v tom, že současný model umožňuje provozovatelům tržišť fakturovat nebo inkasovat provizi od vítězného dodavatele, který tak zaplatí nějaký procento z té celkové zakázky. Kdežto teď to financuje celý MMR ze státního rozpočtu. Už další věc, pokud by některý z těch provozovatelů se rozhodl, že se mu to nevyplatí, nebo respektive, že prostě nějakým způsobem nebude něco fungovat, tak automaticky, pokud, nevím, jestli tam nějaký směrčí řízení, zřejmě ano, ale pokud by se tak rozhodl, tak automaticky ztrácí nárok na tu koncesi, respektive koncesní smlouva je ukončená. Ze strany správce tržišť, to je MMR. Jinými slovy, všichni ti provozovatelé jsou povinni to těch 5 let provozovat.
Tak. Samozřejmě platí, to jsem říkal v úvodu, to znamená, jestli máte nějaké otázky, případně dotazy na něco, co tady slyšíte, nebo co vám vrtá hlavou, tak samozřejmě ptejte se, prosím. Můžu mít dotaz. Ta úhrada, kterou jste říkal, spojená právě tady s těma elektronickýma tržištěma z MMR, ta platí pouze pro toho, kdo musí to elektronické tržiště povinně provozovat? To znamená, když řeknu místní samospráva, my ty elektronické tržiště nemusíme tam na nich nakupovat. Tím pádem bychom to museli hradit my. Ne, já se k tomu dostanu za chvíli. MMR hradí vlastně všechny transakce, jo? Ať už je dělá kdokoliv, jakýkoliv zadavatel. Ale to pouze takzvané základní služby, jo? Tam je definováno, myslím, 10 nebo kolik základních služeb, což jsou rozsekané jednotlivé zakázky malého rozsahu podle výše a podle způsobu zadání, až po zakázku zadanou ve zjednodušeném podmínkým řízení, od pár stovek až po, myslím, aukce stojí 18 stovek. Jo, takže vlastně tohleto hradí MMR. Když vy jako třeba obec zadáte zakázku prostřednictvím vybraného koncesovaného tržiště, tak MMR tomu provozovateli zaplatí za tu zakázku těch x set nebo tisíc něco za to, že jste to udělali. Jo? Ale vy to dělat samozřejmě nemusíte. Vy můžete dělat samozřejmě, vy nemusíte tržiště používat vůbec. Jo? Ale pokud ho použijete, tak MMR se zavázalo těm vybraným, že pakliže ta transakce bude provedena na jeho tržišti a bude předmětem těch poskytovaných základních služeb, to znamená v případě běžné zakázky je to uzavření nějaké zakázky malého rozsahu třeba, tak zaplatí za tu transakci tomu provozovateli. Jo, takže vy vlastně můžete generovat těm provozovatelům zisk tím, že tam budete dělat zakázky. Můžete, nemusíte, zrovna vy. Pak jsou tam tzv. Aditivní služby, což jsou služby navíc. Tady je otázka, jak se vyvine ta situace na trhu, jestli budou ti provozovatelé dávat jako bonus těm zadavatelům zdarma třeba, aby se víc přitáhli, aby dělali ty zakázky přes ně. Ale ta situace bude samozřejmě taková, že k vám přijde prostě nějaký prodejce toho provozovatele a bude vám říkat, dělejte zakázky výhradně přes nás. Nabídneme vám aditivní službu takovou nebo onakou. Platí to MMR. Tak. Já jsem si vypůjčil slide z čtvrteční konference z minulého týdne, přímo od pana doktora Svobody, který je za to zodpovědný. A ten tam oznámil změnu termínu, třetí. A to je jeho slide, takže já jsem tam v konferenci nebyl, ale jenom dokumentuju, co z toho vyplývá. Nevím, kdo z vás tam byl tam někdo? Tady jste byli. Takže jste to slyšeli, můžete když tak potvrdit, jestli neříkám nějaké bludy. Ale jak jsem to pochopil já, tak vlastně díky tomu, že není ta certifikace, díky tomu, že mají technické problémy všichni ti noví provozovatelé, tak se odkládá ten termín původně stanovený, no teda ten úplně původní byl ještě dřív, ale ten poslední před tímhle z 1.4. na 1.5. A aby to nebylo tak stresující pro ty nové provozovatele, kteří jsou pod sankcí v té smlouvě, jak se vám říká, to znamená, pokud oni by nezačali provozovat, tak hrozí, že přijdou o koncesi, tak jim to rozvolnili a dali jim to až od 1.7. To znamená, že z těch 5 vlastně někteří to spustí od toho 1.5., nevím kolik, ale všichni to budou muset spustit, pokud nechtějí přijít do koncesi od 1.7. Je to tak, nepletu se. Je to tak. Pro zadavatele z toho vyplývá to, že vlastně oni mohou dobrovolně vyzkoušet některé z těch tržišť, které bude v té době fungovat. A od 1.7. už pro všechny orgány státní správy podléhající nařízení vlády, které přikazuje
povinně používat pro vybrané komodity, tak budou muset jednoho z těch provozovatelů pro nákupy využívat povinně. Ostatní dobrovolně. To znamená, že ti, kteří nepodléhají tomu vládnímu nařízení, tak ti mohou postupovat jako doteď. Upřímně řečeno, nechtěl bych být v kůži ministra, který to tam nese, na tu vládu. Třetí odklad termínu, původně to mělo být 1.7.2011, jestli si vzpomínáte. Pak to mělo být 1.1.2012. Pak to odsunuli na 1.4. Teď to zase odsunuli na 1.7. Už bych se opravdu připadal jako hlupák, kdybych to tam nesl. A v tuhle chvíli je otázka, protože ty problémy technické jsou docela zásadní, jestli se vůbec podaří tyhle ty věci zprovoznit v 1.5. Do dneška vlastně, pokud vím, tak není ani jeden z těch provozovatelů certifikován. Tak, teď co bude s námi? Upřímně řečeno, tahle konference měla, ten seminář byl pro mě takovým, jakoby, řekněme, zásadním bodem, kdy jsem chtěl oznámit určitou informaci. Nicméně, i díky tomu, co jsem vám ukázal na tom předchozím slajdu, to znamená, díky tomu, že to celé posunulo, tak vám ji bohužel dát dneska nemůžu. Prostě ty jednání, které probíhají a které se vlastně týkají toho, s kým budeme z těch 5 spolupracovat, to díky tomu posunu teďka ještě prodloužili. Takže tu informaci pro vás nemám, je tady prázdné místo. Ale co vám můžu dneska říct? Co se bude dít do 30.6? Nic. Jo, vlastně nic se neděje, můžete fungovat normálně dál. Protože můžete si vyzkoušet některé ty zakázky přes ty nové provozovatele a uvidíte, jak jim to bude fungovat. Od 1.7. jsou tady tyto možnosti. Pro samosprávu, to je, na co jste se ptal vy, vlastně se nic nemění, nemusíte používat to tržiště. Můžete dál normálně používat tržiště GEM, pokud ho používáte, pokud jste na ně zvyklí. Jinými slovy z toho vyplývá, tržiště GEM, tak jak je dneska, funguje dál. Jo? To znamená, včetně toho systému provizí a tak dále, to všechno funguje dál. My máme stále platnou smlouvu se státem. A pokud ji stát bude vypovědět, bude mít problémy, pokud nám znemožní ji naplnit, tak bude mít taky problémy. Ale to už zase je okraj, to je spíš směrováno tamhle ty kolegyně. Co dál? Pro ústřední orgány státní správy od 1.7. musíte používat tržiště MMR, respektive tržiště těch koncesovaných provozovatelů. Pro vybrané komodity. To znamená, je jasně daný, to už ten prováděcí předpis existuje, seznam komodit, které musíte přes tržiště nakupovat. Pro ostatní komodity můžete přestat to tržiště nebo nemusíte. Nemusíte, můžete dále používat GEM, když budete chtít. Jo, to znamená, všechno, co je v tuhle chvíli povinné, je to, že pro určité komodity musíte využívat koncesované tržiště, jedno z těch 5 nebo vícero, a cokoliv jiného můžete dále používat, nebo na cokoliv jiného můžete dále používat GEM. Zmínil jsem zde i jednu možnost, takovou tu výhybku pro rezortní tržiště. Pro ty z vás, kteří plánujete nějaké centrální zadávání pro celý rezort, je to možná řešením. To řešení je trošku, řekněme, administrativně náročnější, ale v zásadě by mělo být průchozí. Vyžaduje pouze to, že požádáte o výjimku MMR. Nevím, na základě čeho bude MMR rozhodovat o té výjimce. Nicméně v zásadě důležité je to, že o té výjimce bude rozhodovat vláda. Musíte jít do vlády,
a vláda rozhodne, jestli si zasloužíte výjimku na své vlastní tržiště. Pokud byste se tak rozhodli, můžeme vám nabídnout naše tržiště, které jsme nazvali Gen 2, zdarma. Respektive za těch podmínek, které funguje GEM, za kterých funguje GEM dneska. To znamená stejný model jako GEM, akorát, že v podobě nového tržiště GEM 2. Jinými slovy, končí pro orgány státní správy končí možnost od 1.7. pro ty vybrané komodity používat systém GEM definitivně. Úplně se to překopalo, pokud jste viděli, jakým způsobem budou tržiště fungovat, tak asi tušíte, co vás čeká. Nebude to zadání zakázky během 10 minut, bude to mnohem složitější. A kolega Rábek, který má svoji prezentaci vlastně později, tak vám ukáže, jak to bude fungovat. A to proto, že my jsme samozřejmě na to připraveni a máme připraveno tržiště, které vyhovuje plně těm požadavkům MMR. To, jestli najde uplatnění nebo ne, je otázka. Tady odkazuji zase na tu informaci, kterou jsem vám chtěl dneska dát, ale nemůžu. A nebo jestli budete třeba uvažovat o vlastním rezortním tržišti. Všude tam může najít uplatnění vlastně naše elektronické tržiště, které se liší z hlediska fungování od GEMu do té míry, do jaké je nutné se přizpůsobit požadavkům MMR. Konkrétně vám o tom řekne více kolega Rádek. To je za mě všechno. Pardon, ještě jednu věc, co vám chtěl říct. Ještě vychystáme další věc. GEM 2, respektive nová tržiště, tak jak ji dělají kolegové vybraní, jak jsme ho udělali my, tak se výrazně, ale velmi výrazně liší od toho, jak jste zvyklí pracovat s tržištěm dneska. Už se to hodně blíží klasickému elektronickému nástroji, kde vlastně podstatou toho je evidence celého toho procesu. Shromažďování určitých dokumentů, které musíte v průběhu toho zadávacího řízení, a je jedno, jestli to je zakázka za 50 000, budete muset prostě schráňovat určité dokumenty. Takže budete vlastně používat klasický elektronický nástroj pro zadání veřejné zakázky elektronicky. Jinými slovy, naše tržiště GEM 2 se vlastně neliší podstatným způsobem od našeho elektronického nástroje SoftTender. Jenom je trošku uspůsobeno pro právě ty zakázky malého rozsahu a té specifikaci, kterou vydalo MMR. To znamená, že v tuhle chvíli vlastně my máme k dispozici klasický elektronický nástroj, jehož součástí je i profil zadavatele, ale i jakékoliv další úkony, které v rámci zákona můžete provádět elektronicky, jsou v něm k dispozici, včetně teda samozřejmě i toho elektronického tržiště. My jsme se rozhodli, že budeme reagovat na tu situaci na trhu, jaká je. To znamená, že od 1.4. vy budete muset mít profil zadavatele a profil zadavatele musí být elektronický nástroj, což je přímo v jeho definici, a musí to být certifikovaný nástroj. Profil zadavatele si neuděláte tak, že ho dáte, že uděláte na svém webu nějakou stránku. Musíte mít vlastní nástroj. Nebo mít smlouvu s někým, kdo vám ho poskytne. A my jsme se rozhodli, že do 36. všem dáme zdarma, když budou chtít. Včetně teda zřizovacího poplatku, včetně provozu do té doby. A potom od 1.7. už bude ten provoz hrazen podle této tabulky, která je celkem jednoduchá, pochopitelná. Bude stát prostě tolik peněz podle toho, jaký jste zadavatel měsíčně. Důležitá věc, která je tady uvedena dole, my zjišťujeme, že spousta těch zadavatelů jsou vlastně v nějaké struktuře, která je, řekněme, dána tím působením, to znamená typicky třeba kraj má pod sebou X příspěvkovek, i samotná města nebo obce mají spoustu jakoby, svých podřízených organizací. Takže tahle cena se týká jednoho toho subjektu a automaticky bude zřízen profil všem podřízeným za tuto cenu. Tam příklad, kdybyste byli kraj,
a měli 100 příspěvkovek, škol, muzeí a čehokoliv, tak budete platit 1000 měsíčně za profil pro všechny. Tímhle jsem to skončil. Tak, ještě je tady krátký prostor pro otázky. Můžu se zeptat, co v situaci, kdy my v tuhle chvíli máme zřízen profil zadavatele Septembr a máme výrazně další poplatky? Zajímavá otázka. Co s tím máme dělat? A vy máte teďka profil jak dlouho? 3/4 roku, 1.7.2011. No, můžete s náma jednat. No. Dobře, děkuji. Nějaká otázka? Prosím. Já bych jenom poděkování vám na GEMu, protože na něm pracoval od roku 2004 a bylo mi nepochopitelný, proč nejste vlastně proti ministerstvem pro místní rozvoj. Víceméně jsem na vás spolehala, neboť vaše příjemnost pro užívání a tohle, tak jsem tady. Děkujeme, samozřejmě, asi vám jasné, že nás to taky mrzí. Ale když si přečtete ten můj rozhovor, který tam je někde v těch materiálech, tak asi pochopíte, že můj vztah s MMR byl vždycky trošku problematický a to, jakým způsobem oni to provedli, byla podle mého názoru, teď to prosím neberte nikdo, jako, že bych to někoho hanil, byla jedna velká lumpárna. Takže my se samozřejmě bránit budeme. Asi zřejmě dojde k tomu, to, co jsem vám tady chtěl dneska říct, že se s někým spojíme a budeme s někým spolupracovat, ale to je tak všechno, co můžeme dělat, protože nás to rozuzlení téhle situace čeká za několik let. Takže děkuji, jestli nejsou další otázky, tak před sálí je přichystáno občerstvení a po krátké přestávce se na vás těší kolegyně z ministerstva vnitra a kolega Rábek. Děkuji.